daňové příjmy Libereckého kraje dosáhly za rok 2020 částky 315 milionů korun. Rada kraje proto jako každý rok odsouhlasila záměr zapojit je do rozpočtu krajských rezortů na letošní rok. V oblasti ekonomiky jsme řešili na konci loňského roku dopady koronavirové krize a přijetí daňového balíčku. My jsme přijali některá úsporná opatření, snížili jsme rozpočet provozu krajského úřadu a snížili jsme také rozpočet na dotační fond Libereckého kraje. Ten schválený rozpočet počítal s úsporou ve výši 65,8 milionů korun, ale vyšší daňové příjmy za rok 2020 nám naopak umožnili ten dotační fond dofinancovat a doplnit. Já jsem za to moc rád, protože považuji dotační fond za takový zdroj pomoci do celého Libereckého kraje, průřezově všem organizacím, a většinu těch finančních prostředků z vyšších daňových příjmů investujeme nebo posíláme do rezortu dopravy, to 212 milionů korun. A především se jedná o opravy silnic druhých a třetích tříd, dopravní obslužnost, ale nezapomínáme samozřejmě ani na rezort školství, kultury nebo například na podporu zadržování vody v krajině. Liberecký kraj také připravuje celou řadu rozsáhlých investic. Stěžejním projektem je modernizace krajské nemocnice Liberec. To vnímám jako prioritu číslo jedna. Nás čeká v letošním roce výběr zhotovitele na Centrum urgentní medicíny. Liberecký kraj bude tuto akci financovat nejenom z vlastních zdrojů, tedy z rozpočtu ve výši 380 milionů korun postupně v jednotlivých letech, ale zahájíme také poptávkové řízení na poskytovatele úvěru. Budeme si brát úvěr ve výši 1,3 miliard korun. Jako projekt číslo dvě vidím kultivaci okolí krajského úřadu, včetně parkovacího domu. Opět nás v letošním roce čeká výběr zhotovitele. Ta investiční akce ve výši 180 milionů korun a je to teda první fáze. V druhé fázi budeme budovat náplavku a parkové úpravy v okolí krajského úřadu. Součástí projektu parkovacího domu je také zelená střecha. My na to budeme čerpat, nebo pokusíme se čerpat finanční prostředky z Evropské unie. Ta celková částka té investice je 3,3 milionu korun a výše dotace je 85%. Co se týká investic, tak plánujeme také mapu investic Libereckého kraje. To budeme spouštět do konce března. A v této webové aplikaci bude seznam veškerých investičních akcí, tedy staveb na území Libereckého kraje ve fázích přípravy, realizace a po realizaci. Veřejnost tak bude mít tedy možnost se podívat, do čeho Liberecký kraj investuje. Dalším důležitým projektem, který Liberecký kraj připravuje, je výstavba integrovaného výjezdového centra v Turnově. Je to společný projekt jak hasičského záchranného sboru, záchranné zdravotnické služby, tak krajského ředitelství policie Libereckého kraje. Tento projekt vlastně umožní rychlejší výjezd jednotlivých složek a dostupnost, protože je to na páteřní komunikaci. A Liberecký kraj bude v rámci takzvaného sdruženého zadavatele, sdruženého zadávání vybírat v jedné veřejné zakázce výběr zhotovitele veškerých budov v tomto areálu. Co se týká veřejných zakázek, tak Liberecký kraj je samozřejmě významným zákazníkem. Já si to uvědomuji, jsme pro naše dodavatele partnerem, snažíme se komunikovat, proto jdeme cestou předběžných tržních konzultací, tam, kde to je možné. Děláme také pro naše dodavatele takové akce, kde informujeme o připravovaných veřejných zakázkách. Nazýváme to Meet the Buyer, to znamená poznej svého kupujícího. Tuto akci jsme v letošním roce realizovali a budeme v ní pokračovat i v následujících letech. Nyní máme naplánovány předběžné tržní konzultace, kde budeme představovat zase zakázky podle jednotlivých oblastí, to znamená stavební práce, dodávky a služby. A zvolili jsme i takovou trošku jinou metodu nebo způsob výběru technického dozoru investora. Technický dozor investora soutěžíme před zhotovitelem stavby, připadá nám to v celém tom procesu zadávání investičních akcí jako výhodnější a dává nám to větší smysl, takže k tomu jsme přistoupili v poslední době. Liberecký kraj spustil nové webové stránky o aktuální epidemické situaci. Najdete tam nejčastější otázky a odpovědi k současnému vývoji, jak se zaregistrovat k očkování a další užitečné informace. A na web se dostanete proklikem z hlavních stránek Libereckého kraje nebo zadáním adresy očkování.kraj.lbc.cz.
Odbor informatiky Libereckého kraje se také podílel společně s pracovníky Krajské nemocnice Liberec na vybudování funkční a zabezpečené infrastruktury pro očkovací centrum krajské nemocnice, které vzniklo tady v budově D krajského úřadu. Bylo nutné vybudovat spojovací trasy mezi jednotlivými pracovišti toho očkovacího centra, propojit s technologickou místností kraje a to celé ještě propojit s krajskou nemocnicí Liberec. Chtěl bych na závěr poděkovat všem pracovníkům krajského úřadu za jejich práci v této nelehké situaci a věřím a chtěl bych také popřát mnoho zdraví a sil a energie do dalšího období.